Já vás zdravím tady Ferin a vítejte u dalšího videa. Kryptoměny. Dnes již velmi známý pojem, při jehož vyslovení se většině lidí vybaví Bitcoin. Jenom o něm to ale zdaleka není. Kromě dnes již známého Bitcoinu se můžeme setkat i s kryptoměnami Etherum, Litecoin nebo Dash. A to se vyjmenovaly jen ty nejznámější. Nejprve však něco k historii. Bitcoin byl vůbec první kryptoměnou a byl založen roku 2008, kdy popsal a vytvořil člověk či skupina podepsaná jako Satoshi Nakamoto. Téhož roku byla ještě 2 měsíce předtím zaregistrovaná doména bitcoin.org. V roce 2010, když Bitcoin začínal, si prý jeden uživatel koupil 2 pici za 10 000 bitcoinů. To ovšem ale ještě nevěděl, že Bitcoin bude takhle rychle růst a že za tehdejší 2 pici by měl dnes přes 2 miliony českých korun. Tohle ovšem vůbec nemusí být pravda a je to možná jen pověra. A jak se vlastně kryptoměny těží? Vše spočívá vlastně v řešení složitých početních operací vaším počítačem. Těžení má velmi důležitý význam, protože zajišťuje potvrzení transakcí jejich uživatelů. Vlastně vaším počítačem kontrolujete, jestli byly různé transakce provedeny správně. Poté jste odměněni nově vygenerovanými mincemi a různými poplatky. Na těžbu jsou ale potřeba velmi výkonné grafické karty nebo speciální zařízení přímo na těžbu kryptoměn. Můžete i vytěžit kryptoměny? No jasně, můžete, ale je tu jeden menší problém. Pokud byste těžbu zahájili na výkonném stroji za několik desítek tisíc korun s 6 grafickými kartami, trvalo by vám vytěžit 1 bitcoin asi 274 let. To při dnešním kurzu vychází na přibližně 230 tisíc korun. Z toho vyplývá, že byste získali asi 840 korun za 1 rok. Pokud i přesto chcete z Bitcoinu vydělávat, zase založit bitcoinovou peněženku. Tam pak můžete vložit nějaké peníze. Pro názornou ukázku jste si například 1. června vložili do své peněženky 1000 korun. No a tehdy 1 bitcoin stál 230 302 korun. Druhý den za 24 hodin stál 1 bitcoin o 10 000 méně a hodnota vložené tisícovky se tedy zvýšila na 1040 korun. Jenže potom zase kleslo o 15 000. Na tomhle grafu tedy můžeme vidět, že nejvýhodnější bylo si svých 1000 korun vybrat hned druhý den a kromě 5. dne, kdy naše částka stála 1002 korun, jsme na tom prodělali. Jednoduše si to můžeme pohlídat tak, že hodnota 1 bitcoinu by neměla klesnout pod hodnotu, při které jsme měnu nakoupili. Znamená to tedy, že pokud jsme v den, kdy měl bitcoin hodnotu 230 000 korun, vložili do své bitcoinové peněženky nějakou jinou měnu, neměla by jeho hodnota klesat. Tím totiž i logicky klesá hodnota vložených peněz. No a pokud si do bitcoinové peněženky místo tisícovky dáte například 10 000, už byste místo 40 korun mohli vydělat tímto způsobem 400. A to je, myslím, celkem výhodná nabídka. To, co jsem vám teď zde řekl, ovšem neplatí jen na Bitcoin, ale v podstatě na všechny světové měny. Pokud tedy chcete takhle vydělávat, můžete vyměnit své české koruny na nějakou jinou měnu. Takže tohle už je vše z dnešního videa, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, budu moc rád za like, odběr či sdílení. A u dalšího videa zatím čau!